Adrianem se znám docela dlouho a znám ho díl než on mě, protože ještě v době, když jsem byl na střední škole, tak jsem ho viděl, jak uvádí pásmo animovaných filmů. A vlastně to byly tak výborný filmy, že i díky němu jsem vlastně zjistil, co to animace je. Jak se ti líbí moje nová galerie? Člověče, je super, tady visím, jsem zjistil a je to fakt tak super. No ono, je to vlastně jakoby první komiksová galerie, takže vlastně můžeme říct, že ať už bude jakákoliv, tak prostě je nejlepší, protože vlastně žádná jiná tady jakoby není. Znám tě od první kresby, vlastně od kresebních planek, to je pravda mimochodem. A proč jsem tě vydal mezi svém tradičních je to, že u toho stále zůstáváš a nebojíš se, to, se tomu věnovat dál, přestože oba dva dobře víme, a nejenom my dva, že tím se živit nedá. Že lidi, kteří dělají komiks a dělají ho tak dlouho jako my, a tomu nějakým způsobem propadli, takže jsou trochu šílený, trochu víc talentový než ostatní a především, jak vím, tak jsou často jakoby vtipní. Já mám rád vtipný lidi, tak, což mimochodem seš. Tak děkuju, ale tak mě nezbývá asi než ti jako poděkovat, že jsi na mě vzpomněl, protože přestože teda dle tebe jsem sedmý stateční, nebo jak to, tak už jsem sedm, tak již dlouho jsem nikde nic jako neukázal, tak jsem rád, že zase někde jsem něco mohl po čase ukázat. Takže děkuji. A já jsem rád, že jsem tě mohl přinutit. Tak jsme si tak hezky poděkovali. Přesně tak. Tak to je Jarda Blachý. Ahoj.